Connor Bedard a tento Connor Bedard. Ano, toto všechno se povedlo z caseu UPG a určitě to jsou velice zajímavé karty, ale my se podíváme i na ostatní parádní karty, které se nám podařilo vytáhnout z celého caseu UPG 2023-2024. Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve kterém si dneska výjimečně ukážeme něco, co jsme po dlouhé době rozbalili. Splnil jsem si sen a objednal jsem case OPG, je to celkem 16 boxů, 18 balíčků, 10 karet v každém balíčku, velké množství karet. Je to má oblíbená série, už to samozřejmě více koukáte, víte. Letos je lákavá i pro ostatní sběratele, protože je tam a tenhle borec, Connor Bedard, který tu mohli vidět na začátku, tak jsem neváhal a pořídil jsem, tak jste viděli, z jeho pohledu se to vyplatilo. Nicméně mě také zajímalo spoustu ostatních karet, které jsme v tom caseu měli, a my se podíváme na výběr toho nejlepšího, protože karty už samozřejmě najdete v nabídce na webu. Tak se podíváme, co tam všechno bylo. A pak jak se snaží tuhle sérii spopularizovat a přiblížit k ostatním sériím, a oni vlastně přidali tyhle lesklé paralelky a hlavně limitované karty do každého boxu, když máte v každém boxu tři limitované karty a nejsou to jenom ty Black Border, které teda já mám rád, ale přidali právě i tyhle lesklé Rainbow, Black Rainbow, Green Rainbow a dokonce Gold, kterou jsme loni vytáhli Rasmuse Dahlina jedničkou kartu, navíc tam jsou OPG Platinum Preview, takže velké lákadlo v podobě těchto karet. A myslím si, že dělají dobré kroky k tomu, aby se tahle série dostala mezi více sběratelů. Já mám rád klasické papírové OPG, ale tenhle systém mi vůbec nevadí, naopak. A takže vytáhl jsem aspoň Rainbow, zajímavá jména, ty jsou do 350. Podle Ovečkin, Kaprizov a nováci jsou na tom zajímaví. Marko Kasper, a některé karty mají občas takový proužek, nevím, jestli to vidíte, je to úplně naskenu, to vždycky vyleze. Je to, kdyby ten foil efekt, nevím, jestli to dělá nějakou folii nebo něco. A vlastně tam, kde tak končí někdy by ten vzor, tak se tam občas udělá taková čárka. Je to více vidět na kartách OPG Platinum. A vlastně na preview jsme takhle vytáhli Crosbyho. Myslím, že ho pak ten, kdo ho vyhrál v aukci, prodal na eBay bez toho označení toho poškození a prodal se normálně. Nemají s tím problém jenom v Apreku, mají s tím problém a v Panini, viděl jsem to na Prismech, na Selectech a co jsem řešil, tak vlastně z pohledu, i kdyby gradování, tak už jsem viděl, kdy to gradovací společnost řešila jako chybu a kdy to neřešila a nechala to někdy by bez povšimnutí, těžko říct, jo. Tady třeba na tom Kasperovi to tečka si myslím vůbec nevidíte, na skenu vidíte takovou tenkou linku, máme to tam poznačený. A vrátím se tak k těm kartám, Askarov ruky, určitě super. A jedna ta 33 zelená, 27 z 33, Andrej Svešníkov, není špatné jméno. Na těchto Rainbow a Black Rainbow jsou vlastně jenom All Star a nováčci, což je jako velké lákadlo, ty All Star jsou od 500 nahoru, jich 40 tuším, 60 nováčků. A oproti některým ročníkům jsou All-Star, vlastně mají novou kartu, takže McDavid má základní kartu číslo 1 a pak má kartu All-Star a zrušili ty Season Highlights. Jo, takže na těchto kartách by měly být superména. Takže Svečníkov je dobré jméno a měli jsme 4 Black a 300 nováčky, což je super. Marko Kasper. Tam má znovu tu linku, znovu určitě nevidíte, 39 zestá, jediný All-Star, Kirill Kaprizov, 85 a dvojce talentovaných brankářů, ten Wolf si vede velmi dobře v aukci, Askarov s Wolfem. Pak mé oblíbené i Daveovi, který vlastně přijel to se mnou otvírat, jsou tyhle variation, jich tam hodně, tohle jsou Portrait, tuším, Nikita Kucherov a Brady Tkačák, Black and White Kaprizov, a super tady v tom warm-up jersey v St. Patrick's David Pastrňák, to si myslím, že je jedna z parádních tref tohoto caseu. A nechybí, nevím, jestli říct oblíbené, neoblíbené, prostě má to svoji tradici, už z historie jsou to retro blank back. Podařilo se na celkem 3, Colton Seasons je nejhorší jméno, co se podařilo, ale pak se podívejte na ta jména, co se povedla.
A to je Austin Matthews a Karel Vejmelka. Nemohli jsme si přát o moc lepší jména. On tu i tři playing cards, Joker ve velkém poměru vkládání, dvakrát na tom maskot světlu po každém jiném dresu a na esech se podařilo, ty jsem v největším poměru Austin Matthews a Sidney Crosby. A opičí premiér vlastně přidali loni a byly ty Diamond varianty do 75, tak tam se nám taky velmi dařilo. A Alex Ovečkin 36 ze 75, a ten má právě taky tu malinkou linku, nevím, jestli když na toto světlo, to je tady, a úplně miniaturní bílej rožek, je to poznačený, myslím si, že ta karta furt má svoji hodnotu, ale bez jakéhokoliv poškození je tahle karta, kterou hodnotím jako jednu z největších tref celého caseu, a to je Luke Hughes Rookie Premier do 75. 37 ze 75. Paráda, nádherná karta, super, velkou radost. Podařila se i boot varianta marky Rocky Matthew Coronato z Calgary, solidní borec. První z platinumek byl Luke Hughes Rocky základní, neměli jsme žádnou limitovanou variantu. Má teda úplně malinko čuklej rožek, ale úplně skoro to nevidíte, ale radši jsem to u téhle karty poznačil. Na tom videu to asi neuvidíte, je to jen, kdyby z toho něco dotklo, je to úplně malinko. A podařil si dvě printing plate a solidní jména. Tato docela vypadá i dobře, Tage Thompson bez tváře, ale s tímto logo toho Buffalo vyšlo parádně. Jsou to takové ty plíčky, z kterých se tisknou ty karty. Vlastně ve všech CMYK, co jsou tiskové barvy, ve všech čtyřech variantách, je to Cyan, Magenta, Yellow a Black. A druhá byla All-Star Mikko Rantanen, takže super jména. I nějaké memorabilie OPG nabízí, poprvé jsem vytáhl tady ten logo patch Pittsburgh Penguins, je to vlastně vyrobená manufaktura a taky velký poměr vkládání a takhle na život to vypadá super. Ale člověk by se bál ty spodní černé hrany, a našel jsem jediné malé poškození, nic je super stavu, takže radost. A pak oblíbené trofé, tam se nám taky velmi dařilo, a to Igor Šestěrkin na Vezina trofy. Dave říkal, že tam jsou samý legendy a Šestěrkin, já si myslím, že právě Igor je z těch lákavějších brankářů na sbírání, aspoň co můžu vidět já u nás. Rangers celkově jsou populární a Šestěrkin parádní. No a pak cenu Marka Messiera, a to Sidney Crosby. Tak nebyla to jediná, nebyly to jediné dvě, byla i třetí karta, a tu jsem si sobecky nechal. Dva takový ty tady mám do osmní sbírky, a to je Arthros Trophy s Connorem McDavidem. Super, velká radost. A druhý McDavida, který jsem si nechal, byla druhá Platinum Preview, kterou jsme měli. A to byla Rainbow. Ta pro mě nejžádanější varianta, samozřejmě limitovaný bych bral taky, ale tím, že sbírám ty refraktorky a McDavida, tak jsem měl velkou radost. Tak, a to je to nejlepší, co vám podařilo. To, co jste viděli na začátku, si teda zopakujem. Viděl jsem, myslím, case na hokej karty, ten první, a Bedard tam měl tu roky až na konci, jestli jednu nebo dvě, myslím si, že jednu, a jednu tu premiérku, a tím to skončilo, tak jsem se hodně bál, protože jsem doufal, že jich teda bude více, třeba 3-4. A zase naopak je to dobře, že ta karta má nějakou cenu, takže tady Marky Rookie Conora Bedarda se povedla dvakrát, ta základní. Jednu jsme dali za pevnou cenu, jedna končí v aukci od 25 korun, od 25 korun jsme dali i tu retro. Tohle retro vypadá zajímavě a ta si vede dobře. A potom tahle premiér, která chodí a taky za svým peněz, má teda úplně dvě takové bílé tečky, jo, nahoře. Radši jsem to poznačil, protože je to drahá karta, ale je to fakt malinko. A problém s tím měli více karty premiéry, jsme třeba o 20 kousků snížili a vůbec jsme ty hráče, kteří se nejsou takhle vzácní. Jo, jak ta Rocky Bedarda jsme vyřadili z oběhu, bude určitě se objeví v dalších kartách od dalších lidí. No a třetí platinumka byl teda tady ten Bedard na preview, toho máme taky za pevnou cenu, myslím teďka 2500. Jo, můžete dát nabídku jiné ceny u těch pevných cen, protože ty karty na začátku teda strašně vyletěly a těžko odhadnout, za kolik se budou pohybovat, a uvidíme, jak se to bude hýbat. To stejné platí i o téhle kartě, což je neuvěřitelná trefa.
8350, nádherná, bez, bál jsem si, že tam bude linka, byl tam nějaká úplně malá šmůha, nějaký drobek na tom, jsem se bál, že to zničený ten povrch, ale podařilo se mi to velice šetrně sundat dolů, byl to jenom nějaký drobek, kdyby smítko přilepený a šmouha, která šla jednoduše dolů, takže jsem měl velkou radost, že ten povrch je úplně, ta karta nemá chybu, jo, takže super z tohohle pohledu. Cenově se pohybuje nějakých 250 až 300 dolarů furt, jo, to první šla za nějakých 380, takže jsem to nacenil 8900 zatím za pevnou cenu, ale jak říkám, můžete dát nabídku, sám čekám, jak se to bude hýbat, jo, ale karta je k dispozici u nás na webu, takže můžete tam dát klidně nabídku, uvidíme, kam se dostaneme. Takže tak, to bylo dnesní rychlé show Intel. První várka těch aukcí končí už teďka, hodně karety, ale za pevnou cenu. A už teď můžu prozradit, to nejsou jediné opíči, které uvidíte. Vzal jsem ještě nějaký hobby box a hlavně blástery, takže doplníme žluté paralelky. Takže je na co se těšit. Myslím si, že na rozdíl od předchozích ročníků se k nám dostanou i opíči z přeprodeje a že víc lidí mělo zájem o to, o mít šanci tam prostě vytáhnout tu kartu Bedarda v nějaké limitované paralelní variantě. Tak jo, my si dáme soutěž, začínáme nový měsíc, sice se zpožděním. Jak jsem psal na webu, jsme doma všichni nemocní, já s tím teda boju zatím nejlíp z rodiny, ale mám doma děti, takže se o ně starám a natáčení videí není úplně ideální v tomto prostředí, takže některé věci šly stranou, ale o nic nepřijdete, tak jsem rychle dal aspoň tenhle show Intel, takže nám začíná nová soutěž, opět budeme losovat dva boxy pro naše odběratele, jdeme se na to mrknout. Doufám, že se vám soutěž líbí, opět stačí vlastně komentář, díky za soutěž, jsem moc rád, že píšete i další komentáře k tomu poděkování, moc si toho vážím, obával jsem se toho, že to bude jen strohý, díky za soutěž, co samozřejmě není špatně, ale jsem rád, když tam napíšete nějaký svůj názor nebo cokoliv, co vás napadne k tomuto videu, velice příjemně se to čte. Takže díky za to a já se budu snažit dohnat videa, která jsme teďka nemocí zanedbali. Já teda doufám, že to neskolí i mě ta nemoc a budu moc pokračovat, protože nás čeká sraz 2. března a k tomu si taky něco ukážeme. Čeká nás 22 minut, které už mám nachystané a další pořady, které teďka prostě jsme na chvilku odložili, ale nikam nám neutečou. To je ode mě vše, mějte se krásně, ahoj.